Tak, a mně začíná ta velká cesta do Bosny a Hercegoviny. Máme 14. září 2025 a můj plán vyrazit v brzkých ranních hodinách bohužel nevyšel, takže to šoupu až někdy na 11. hodinu. Tak, buduhle takový videjka krátký, uvidíme jak to půjde, takový moje poprvé. Dneska vyrážím na Balaton, tam bych to někde přespat. Často bych to rád chtěl, nechci se nikam hnát, mám teď nějakých 550 km před sebou, takže chci toho dneska najít co nejvíc. Dneska je to takový tranzitní, ale je to fajn. Takže vydržte a budu se těšit. Zatím. Potkali se u Kolína, jak se to vlastně takhle říká. Odsud je vlastně můj pomyslný start. Valím proto na D1 a potřebuji se dneska dostat co nejdál. Cesta po dálnici je nutná a někdy nudná. A tak sleduji okolí a krátím si čas těmito zajímavostmi. Kousek za Brnem, směr ke slovenským hranicím, mrknu do zpětného zrcátka a vidím povědomá světla. Další tenérkář. Mávneme na sebe a já ho nechám jít dál. Má za sebou cenný baťůžek, takže pokračujeme. A je to tu. Opouštím hranice České republiky a vítá mě Slovensko. Teplota pomalu leze nahoru, je kolem 20 stupňů a já otevírám větrací průduchy na bundě a kalhoty. Cesta je perfektní, ale trošku mě vypeče za Bratislavou navigaci, takže dělám menší zastávku u sjezdu před hranicemi s Rakouskem a dávám to dokupy. Můj původní plán úplně se vyhnout Rakousku nějak nevyšel a tak pokračuju dál. Cestou potkávám spousty větrných elektráren, malebné vesničky a hlavně naklizenost, tak jak jsme z Rakouska na to zvyklí. Přes Rakousko to byl opravdu kousek cesty a tak přejíždím hranice s Maďarskem, která je dneska mojí poslední cílovou destinací. Cesta je naprosto bezproblémová, jelikož jdu převážně po silnici, tady mě fakt nemá co překvapit. Prostě všechno je to rovnou za nosem, občas nějaká mírná zatáčka, ale pořád rovnou. Čas je neúprosný a podvečerní čas se blíží. Světla ubývá a já pomalu a jistě přemýšlím, kde dneska složím hlavu. Pro dnešek mám jasno, bude to kemp. Vybral jsem ho v jednom lázeňském městečku a tak jsem zvědav, co mě čeká. Mezitím si užívám nádhery a krásy při západu slunce a pomalu a jistě sumarizuju dnešní cestu. Ještě kousek a budu v cíli. A mám to za 5 minut 12, relativně za 5 minut půl 8. Slečna kvůli mě ještě pouští počítač a vyřizujeme formality.
A já se pak sbírám a jedu najít místo, kde dneska rozbalím stán. Tak já už na místě, jsem tady kousek od Balatonu, v nějakým kempu. Mám tady nějaké místečko, tak jdu rozbalit stán. Ujel jsem nějakých 559 km, jsem teď koukal a skoro žádná zastávka, akorát na tankování, co jsem potřeboval. Tankoval jsem 2krát, takže paráda. No, že já jdu rozbalit stán a jdu pokračovat. Tak zatím. Zdravím. Chystám se jít na odjezd, jedu z kempu Zalakaros v Maďarsku, je to kousek od Balatonu. Takže jsem zvědav na dnešek. Potřebuji se dneska dostat do Bosny, což mi vyjde. Měl bych se tam dostat nejdýl 4. hodina. Tam, kam potřebuji, nebo ještě nevím kam, budu se rozhodovat až v Chorvatsku. Možná si tam vyberu nějaký ubytko a zítra vlastně začne dobrodružo v Bosně. Dneska to budu mít takový spíš klidný, čeká nějakých 300-350 km jsem koukal a vidíme, jak to pojede. Mám, že dobrý, mám to mimo dálnice, takže spíš takový prdelky, ale cesta bude zajímavá. Takže jsem na to zvědavej a zase se přihlásím z další zastávky. Zatím. Den jako korálek, co více přát. Krom toho, že zhruba za pár dní zjistím, že jsem v tomhle kempu nechal moka konvičku a do konce výletu už si neudělám žádné ranní kafe a jsem odkázaný na benzínky, jsem tu málem zapomněl i klíče. Klíče od motorky respektive. Když už mám konečně všechno zbaleno, nachystáno a sahám do kapsy, klíče nikde. A tak začíná zhruba půl až 3/4 hodinová anabáze hledání klíče od motorky, který nakonec úspěšně hledám někde v mikinu. No co? I co se stává? Pokračujeme dál. Netrvá to dlouho a za chviličku mím maďarsko-chorvatské hranice. Vždycky, když mím takové hraniční přechody, které vypadají dost opuštěně a žijí si vlastním životem, dýchne na mě takový zvláštní pocit nostalgie a minulosti, kdy takové hraniční přechody byly využívány na maximum každý den. Tady bych to asi jinak nenazval, než kukuřice, kam se podíváš. Zleva, zprava, zhora, zdola, prostě všude. Těch míst, které jsem v Chorvatskem projížděl, tak z větší části byla tvořena kukuřičnými poli. A že jich tu bylo kvanta. Naštěstí bez zvířat. Dnešní neplánovaná, plánovaná cesta Chorvatskem má jasný cíl. Bývalá vojenská základna Željava. A potom se uvidí, kam mě vítr zavane v Bosně a Hercegovině. Tady už to vypadalo, respektive jsem se těšil, že se konečně pustím do nějakého offroadu tady v Chorvatsku. Ale cesta opravdu nikam nevedla, prostě někam do pole. Takže jsem se pak musel nakonec stejně otočit a zjistit, kde se stala chyba, že mi to zavedlo zrovna sem.
nejspíše nějaký starší mapový podklad, jakož mě to vedlo cestou, kde měla být silnice a tam to končilo nějakým betonovými záterasy. Cestou člověk potká nejen spousty zajímavých míst, ale samozřejmě i lidí. Výjimkou nejsou ani tyto dvě holandské turistky, které upoutaly moji pozornost někde na křižovatce, kdy na mě mávali. Zaměstnanci jim to vrátil a frčíme dál. Pomalu a jistě mi dochází, že zanedlouho budu v Bosně a začne konečně to pravé dobrodružství. Projíždím přes městečko Sluny, kde, jak později zjišťuji, je spoustu zajímavých míst. Ať už vodopády nebo malebná vesnička, která mě samozřejmě zaujala při pohledu z mostu dolů, ale spousty další. Zkrátka velmi zajímavá historická část města. Pomalu a jistě se blížím k bývalé letecké základně Željava, která je mým dnešním hlavním cílem, ale uteče mi, že míním národní park Plitvická jezera. Nedá se nic dělat, o důvod víc se sem vrátit. Konečně se z těch nížin dostávám do trošku hornatějších částí a na člověka to hned působí úplně. Dělám zastávku a kochám se. Nádhera. Po kratičké zastávce a kocháním se nádhernými panoramaty před sebou usedám do sedla a vyrážím dál. Počasí vyšlo jako po celou dobu výletu naprosto perfektně a ač bylo kolikrát ke 30 stupňů, užíval jsem si to na maximum. Přijíždím do vesničky Željava a už na začátku mě upoutá totálně polepená značka. Bude to asi velké turistické lákadlo. Různých cestiček a cest a zákoutí je tu spousty, a tak se pomalu proplétám k hangárům, které byly vybudovány v hoře. Je vidět, že je to tu hodně navštěvováno, a tak si vybírám hangár a jedu se dovnitř podívat. Asi nic, co by mě uvnitř překvapilo nebo ohromilo. Prostě takový klasický hangár. Jo, jediné na co, tak bacha ta voda.
udělat si tu nějakou tu fotku a rychle pryč. Je vidět, že i v tuhle podvečerní hodinu je to tady dost navštěvované. A když už jsem tady, tak si dáme jeden takový menší průlet po runway. Už když tady člověk projíždí, zjistí, na jakém místě je. Na bývalé vojenské základně jugoslávského letectva. Kdy před desítkami let toto letiště bylo využíváno k úplně jiným účelům, než teď projíždí. Čeká mě ještě jedna menší zastávka tady a pak hurá k hranici. Ten pocit mít celou runway jenom pro sebe je neskutečný. Nikdo nikde, jenom já, motorka a volná runway. Projíždím ještě přes toto místo a když vidím to kompletně polepené letadlo, říkám si, že ta lidská touha potom se někde zvětšnit a zviditelnit je nekonečná. Spíše smutná. A tak valím dál. Mít trošku více času, určitě bych to tu prozkoumal více. Je vidět, že je to tu hodně využíváno ke skládání a nakládání dříví. Ale čas je neúprosný a já si musím najít ubytování. Užívám si posledních pár chorvatských kilometrů při západu slunce a už za pár okamžiků budu na straně Bosny a Hercegoviny. Už jenom úspěšně projít přes pasovou kontrolu a jedem. Tak jsem tu. Konečně jsem na to zvědavý. Tak jdeme se ubytovat. Mám něco objednanýho, proto se trošku vyspat, protože mě trošku chytají záda, ale nic hroznýho, jenom takový, že si potřebuji dát voráz a trošku nějaký normální posteli. Tohle jsou moje první kilometry v Bosně. To očekávání, napětí a vzrušení by se dalo krájet, jelikož nevím, co mě čeká a do čeho jdu.
Co vím určitě, jedu do městečka Bihać, kde mám teď ubytování a potřebuji se tam dostat co nejdřív. Člověk jenom jede, rozjímá a užívá ty krásy při západu slunce. Povzdálí jsou vidět krásná panoramata, mešita a spoustu dalších zajímavých míst. To očekávání tady v Bosně je pro mě velké. Každopádně co vím určitě, že zítra to všechno začne. Až teď na mě pomalu a jistě dopadají takové ty příjemné pocity, kdy už jsem teď a tady a už není cesty zpět. Ta spontánní rozhodnutí budou padat ve velkém a já jsem připraven čelit výzvám, které si přichystám. Tuhletu cestu si chci užít na 110% a dát do toho maximum. Jelikož celou cestu tady neplánovaně plánuji, každý den je pro mě novým rozhodnutím. A nejen den, jsou to okamžiky, které přijdou a budou. Už mi zbývá pár kilometrů k ubytování a já se proto kochám místní architekturou a zajímavými stavbami. Hlavou mi probíhá plán, co mě zítra čeká a nemine. Každopádně k tomu budu potřebovat mapu, něco dobrého k pití a hlavně k snědku. Jak se tak blížím k ubytování, pozoruji místňáky, jak si pomalu připravují zásoby na zimu. Dřívího je všude dost a tak je potřeba se pořádně zajistit. Pro dnešek mám ubytování zajištěno tady. Mám za sebou něco kolem 380 km a to hlavní mě teprve bude čekat. Na co se těšit příště? Navštívil jsem Národní park Una. Tento kostelík ve vesničce Martinbrod, výjezd na bývalou radarovou stanici Veliká Klekovača, pár kamarádských psíků, ale fakt, že jo. A pak tyto nádherné šotolinové cesty s božskými výhledy a nekončící krajinu. Sem tam se vyskytla i nějaká ta mlha. A hlavně v pořádku a v bezpečí dorazit na další ubytování. Tak zase příště.